Zaměřme se nyní na efektivitu. Dají se týmy na dálku řídit efektivně? Lze to? Určitě lze. Je to o trochu těžší než řízení týmu ne na dálku. Zase je to o tom osobním kontaktu, o množství času, který s těma lidma člověk stráví, i třeba neformální komunikací, která při tom vzdáleném managementu není. Ale určitě to jde. A pokud se udělají takovýhle podmínky, pokud ty lidi můžou spolu efektivně spolupracovat, tak ten zbytek potom už asi leží v té disciplíně a potom v té čitelnosti toho, co od těch lidí chceme. My jsme to, dá se to aplikovat iterativní metodou, kdy se dělají kratoučký cykly a ty lidi si vzájemně pořád říkají, jestli to, co vyrábí, tak je dobře, nebo jestli by měli něco upravit. Je lepší, když se to zjistí za týden, než když se to zjistí za půl roku, kdy už ten odklon může být veliký. Dá se aplikovat maticový management, kdy místo toho, abych na dálku řídil celý tým, tak řídím jednoho zástupce týmu, který potom vlastně funguje jako takový zprostředkovatel. A jak to tedy konkrétně funguje u vás ve vaší firmě, softwarové IT firmě? Tak naše softwarová IT firma ke dnešnímu dni má přibližně 14 000 zaměstnanců po celém světě. Dohromady naše firma má asi 900 produktů. Na tom jednom produktu, na kterém my pracujeme, tak tam jsme zavedli agilní metodiky řízení. Jenom pro ilustraci, ten tým, ve kterém pracujeme, tak ten začíná na západním pobřeží Spojených států a končí v Indii. Takže máme kolegy v Německu, v celé Americe, ve Švédsku, v Indii, v Číně. Je to hodně distribuovaná organizace. A to, co jsme zavedli, tak jsou agilní metodiky. V IT se tomu říká Scrum, ale jinak to funguje i v jiných odvětvích. A je to o tom, že se pracuje v krátkých iteracích. Ty iterace většinou trvají 4 týdny a plánuje se práce ne na půl roku, ale na tyhle 4 týdny. A v rámci těch 4 týdnů se spolu týmy setkávají každý den, ne na nějaký dlouhý a nudný meetingy, kde by si dva softwaroví inženýři vysvětlovali nějaký detaily o nějakém problému a všichni ostatní by zívali, ale jsou to rychlý 15-minutovky, kdy ty lidi si ráno řeknou, co ten den budou dělat, co od minula udělali a jestli jim něco nepřekáží práci. Těch nástrojů na to, jak efektivně komunikovat na dálku, je fůra. Důležitý je především to, aby tomu byl člověk nakloněný a aby se toho nebál, aby neměl nějaký předsudky. Děkuji vám moc za tento rozhovor na blízko. Mějte se moc hezky, nashledanou. Díky. Nashledanou.